mužstva, které prohrálo, to je Hamburg Young Freezers. Скажите, что ваше имя? Андрей. Горбенко. Скажите что-нибудь о Истрикам. Как вам нравилось? Мы вообще первый раз находимся на таком мероприятии. То есть команда у нас, можно сказать, молодая. И для нас это был большой шаг выступить на интернациональном турнире, потому что до этого мы играли только среди своей страны. Здесь совсем другой соперник. И, в принципе, было интересно посмотреть уровень и наших детей, и уровень соперника, на котором на данном уровне они сейчас находятся. В принципе, я очень доволен организацией турнира, очень доволен организацией полностью все, что касается льда и гостиницы. То есть очень хорошая атмосфера. То, что, в принципе, я и ожидал. И наши дети как бы получили большое удовольствие. И родители были тоже восхищены этим турниром. Bavili jsme se o tom, že ten tým tady byl poprvé, v podstatě oni byli zvyklí hrát jenom domácí turnaje a tohle to byla pro ně velká zkušenost. Vyzkoušet si jednak, jak to vypadá hrát s dalšími týmy podobnými a jednak zjistit, jak vůbec funguje takhle velký turnaj mezinárodní. A mimochodem bylo tady velké poděkování taky organizátorům, kteří zvládli organizaci toho turnaje naprosto skvělým způsobem. To znamená jednak velké poděkování. Kolik dětí u vás bylo zjezd? U nás my přijeli 17 dětí plus 2 vratáře, 19 člověk. V principě vše děti poigrali. Кто-то получил больше времени игрового, кто-то меньше, но каждый ребенок получил какой-то свой опыт, над которым, в принципе, и сделал большой шаг в большой хоккей. Вы приехали со 17 детьми, то есть принцип был такой, чтобы си заграл в подсаде каждый, что было очень важно для них. А právě proto, že to byla obrovská zkušenost pro ty děti, aby si každý vyzkoušel během toho, aby se vystřídali všechny děti během toho turnaje, proto jich přijeli v takovém počtu. Очень спасибо. Дякую. Mládí. Easter Cup, na ledě už řádí. Easter Cup, celá hala šílí. Easter Cup, když se góly střílí. Easter Cup, sami šampioni. Easter Cup, na ledě se honí. Easter Cup, jdeme do finále. Easter Cup, nejlepší je králem. Gól! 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 Easter Cup 2016. Easter Cup 2016. Dobrý podvečer, dámy a pánové, já vás vítám před finálovým zápasem, kterým skončí tato část turnaje Easter Cup 2016. Good evening, ladies and gentlemen.
We are right before the final match of the part of the tournament Easter Cup 2016. V tomto finálovém utkání se nám představí týmy North Stars a Czech Stars Hockey Academy. Easter Cup 2016. Easter Cup 2016. A teď už se pomalu, ale jistě mohou družstva začít připravovat na nástup na ledovou plochu. Jako první nastoupí tým North Stars. Jako první nastupuje na ledovou plochu s číslem 8 Jan Peroutka. Jako další s číslem 14 Vojtěch Čihař. S číslem 13 Daniel Prokeš. S číslem 12 Jan Kladivo. S číslem 9 Jonáš Bednařík. S číslem 11 Marek Peroutka. S číslem 10 Vít Zahejský. S číslem 7 Samuel Otruba. S číslem 6 Daniel Benda. S číslem 5 Oliver Patočka. S číslem 4 Jan Zikmund. S číslem 15 Lukáš Sochor. S číslem 3 Matěj Kalvoda. S číslem 2 Daniel Stanko. S jedničkou Tarant. A s číslem 16 Adam Titlbach. Na druhé straně se připravuje tým Czech Stars Hockey Academy. A jako první nastupuje s číslem 1 Martin Hromádka. Jako další s číslem 28 Adam Marton. S číslem 18 Marek Mráz. S číslem 5 nastupuje na ledovou plochu Jan Marcin. S 23 Filip Ondruš. S číslem 11 Filip Samek. S číslem 71 Alim Bažev. S číslem 31 Richard Žemlička. S číslem 13 Jakub Jon. Se 16 Damian Kadlec. S číslem 46 Filip Zbudil. S číslem 21 Jaroslav Pospíšil. S
19. Wojciech Vogeltanz. S číslem 22 Lukáš Tůma. S číslem 17 Tomáš Jelen. S desítkou Martin Záhorec. S číslem 14 Saša Skuratov. Se čtyřkou Karel Sikora. A s osmičkou Adam Ehrenstreit. Ještě než začne finálové utkání, zazní česká národní hymna. Po krátkém rozbruslení nám začne finálový zápas 15. ročníku Easter Jungle Arena Cup 2016. Příjemný dobrý večer, hlásím se vám už po třetí z Easter Cupu 2016. Velkého mezinárodního turnaje, který v těchto dnech probíhá na zimním stadionu v Mostě. Za malou chvilku nám začne finále třetí věkové kategorie, je to třetí turnaj z pěti. Do finále věkové kategorii 2006-2007 se probojovaly dva elitní výběry. Je to výběr North Stars, na jehož hráče se díváte v zelenkavých dresech, a proti ním se postaví další výběr, CSHA, neboli Czech Stars Hockey Academy. Já si myslím, že nás čeká velice dramatické finále. Oba celky prošly do finálového duelu v celku, bych řekl, lehkým způsobem. North Stars nezaváhali ani jednou. Hned na úvod svého vystoupení v pátek porazili právě svého finálového soupeře Czech Stars Hockey Academy po velké bitvě 1-0. Poté ještě ve skupině zdolali 3-2 Břeclav, finský Salamat 4-0, VTT Slovakia Talent 7-5 a v posledním zápase skupiny remizovali s Briskem 4-4. V semifinálovém duelu potom North Stars porazil Hamburg Freezers 5-2. Czech Stars Hockey Academy postupovala do finále následujícím způsobem. Jak už jsem říkal, na úvod tedy podlehla North Staru 0-1 ve skupině, pak zdolala finský Salamat 3-0, Brisk 2-1, Břeclav 4-1 a poslední zápas ve skupině opět vítězný 5-3 proti VTT Slovakia Talents. V semifinále poté Czech Stars Hockey Academy trošku překvapivě zdolala ruskou Jantarnaju Zvězdu Kaliningrad 4-2, když hráči svěřenců trenéra Tomáše Hadravy a Ondřeje Hoška byli lepším týmem od Rusů, kteří do té doby procházeli turnajem jako nůž máslem, se čekalo, že by měli přes Czech Stars Hockey Academy přejít, ale Czech Stars hráli velice dobře a zaslouženě
se probojovali do tohoto finálového duelu, který můžete v tuto chvíli na svých monitorech sledovat. Tady se díváme na hráče v červeno-modro-bílém, neboli Czech Stars Hockey Academy. Tam už se tam chystá zahajovací formace. To samé v zelenkavých drezech tým North Stars. North Stars to jsou vlastně, dalo by se říct, skoro domácí hráči. Je to vlastně výběr, který byl sestaven speciálně pro tento turnaj. Je to velice kvalitní výběr, jeho základ tvoří hráči Mostu a vlastně nejbližšího okolí. Ale tuto chvíli už bylo vhozeno, takže pouze se jenom hře. Já jenom dodám, že dnešní finálové utkání řídí jako hlavní rozhodčí Lukáš Sýkora, na čerách mu pomáhají pánové Vozár a Kolíček. To jsou chlapci v červeném, kteří tam jsou. V šanci tam byli, v takovém náznaku šance za brankou North Staru. Byl tam s 19, se tam dostával, ale nedobře se mu podařilo přihrát. Byl to Vojtěch Fogeltanz. Znova CSH se snaží posunout z vlastního obraného pásma, aspoň do středního pásma, to se zatím nepodařilo vyhodit. S osmičkou to byl Jan Peroutka, který tam zachytil puk, ještě se snažil rozehrát na svého spoluhráče, kterým byl Jan Kladivo, ale ta rozehrávka nebyla úplně přesná, přesto Kladivo dokázal udržet útočné pásmo, nahodil za branku CSH a odchází stejně jako jeho spoluhráči střídat. Takže chlapci v červeném po levé straně, je tam s 22, to je Tuma, což je nejproduktivnější hráč na turnaji z týmu CSH. Má už na svém kontě 6 kanadských bodů za 5 branek a 1 asistenci. Ale za vlastní brankou už chlapci zeleném, neboli North Stars. Ale nepřesná rozehrávka, Jon se snažil ještě udržet útočné pásmo pro CSH, ale nepodařilo se mu. Takže znova spoza vlastní branky budou rozehrávat hráči North Staru. Za 13 to byl Daniel Prokeš, obránce místního Baníku Most. Toho času ve službách North Stars, ale teď už snaha o rychlý přesun týmu North Stars do útoku, který se podařil. A to byla první střela na golmana Adama Eberstreita, který bez problémů puk, který na něj vyslal s dvojkou David Stanko, vyrazil. Už se bojuje zase v obraném pásmu North Staru, ale to tam bylo 1-3, takže s 21 to byl Jaroslav Pospíšil, tam neměl nejmenší šanci proti trojici hráčů v zeleném se prosadit, takže vlastně jenom odevzdal puk. Takže North Stars teď drží útočné pásmo. S 11 se tam dobře zapojil do té ofenzivní činnosti Marek Peroutka, ale už zase hráči Czech Stars Hockey Academy. Přihrávka nás zbudil nezachytil, takže tam se velice rychle se tam vracel s 10 Vít Zahejský, ale ještě hráči Czech Stars Hockey Academy. Zbudil se tam, snaží dostat puku, nepodařilo se mu, takže by teď dostali hráči North Staru puk aspoň do středního pásma, to se podařilo. Byl to právě Zahejský, který vyhodil puk do středního pásma, ale ten se okamžitě vrátil zpátky do obraného pásma North Staru. Ještě to byl Mráz, který udržel útočné pásmo pro CSH. Peroutka to byl v kombinaci s Adamem Titlbachem. Stále s osmičkou Jan Peroutka. Bude tam s jedním z obránců CSH, když už dokonce se dvěmi, ale Peroutka stále držel puk. Ale jak se snažil vracet na modrou, na obránce, tak ten obránce tam chyběl. Takže puk vlastně vjel až do obraného pásma North Staru, kde vše zachraňuje ze 14 Vojtěch Čihař. Jinak civilním hráčem, Vojtěch Čihař je civilním hráčem Pirátů Chomutov. V tuto chvíli zakázané uvolnění týmu North Star, takže hra se nám přesune před branku North Staru. My se díváme mezi tím golmana, jsme se dívali, golmana CSHA, kterým je Adam Evenstreit, jinak golman Meteoru Přemošná. Výběr CSHA vůbec je složený z hráčů vlastně
já bych to řekl, skoro z celých Čech. Měl jsem možnost před utkáním mluvit s trenérem Hadravou. Říkal, snažíme se dát dohromady samozřejmě ty nejlepší kluky, kteří jsou k dispozici, tak proto je ten výběr vlastně takhle bestý. Ale v tuto chvíli je tady první branka a jejím autorem, myslím, bude Lukáš Tůma s číslem 22, který se trefil vlastně kousíček za modrou. Uvidíme, už nám režie nabízí opakovaný záběr, tak tady budeme mít možnost ještě jednou. Tůma se tam dostává k puku, vystřelil a ten puk tam gólman Nordstaru Tomáš Tarant tam nezareagoval úplně tak, jak by měl a Lukáš Tůma otvírá skóre dnešního utkání. Czech Stars Hockey Academy tedy ve vedení 1-0, to vše v páté minutě utkání. Tak uvidíme, jak odpoví výběr Nordstars. V prvním zájemném duelu padla, jak už jsem avizoval z počátku přenosu, pouze jediná branka. Padla do sítě Czech Stars Hockey Academy, takže teď už máme také jednu branku na svém kontě, ale ještě nám samozřejmě dokonce chybí spousta času, ještě 10 minut, více než 10 minut z tohoto prvního poločasu a dalších 15 potom druhého poločasu, protože jenom pro pořádek připomenu, že tato věková kategorie hraje na tomto turnaji na 2x15 minut, ale pozor, tam byla střelá dorážka a Czech Stars Hockey Academy vede 2-0, když v páté minutě utkání se trefuje hráč číslem 13. Tady to uvidíme ještě jednou. Ze 14. tam vystřelil Saša Skuratov a k tomu odraženému puku se dostala 13. Jakub Jón a posílá Jakub Jón Czech Stars Hockey Academy do vedení 2-0. No tak to se přiznám, že to je trošku nečekaný začátek. Čekal jsem, že utkání bude hodně vyrovnané, osobně jsem si typoval, že moc branek nepadne, no a máme za sebou necelých 5 minut a už je to 2-0. Nutno přiznat, že při té první brance nebyl úplně bez viny gólman Nordstaru, kterým je Tomáš Tarant, gólman Slovan Louny, a z této druhé branky by ho nevinil, protože on vlastně vyrazil tu střelu, kterou na něj adresoval. 14. Saša Skuratov, no a tam už zůstal u tyčky nepokrytý Jon, který vrátil ten puk do sítě Nordstaru. Tady sledujeme první vyloučení. Hlavní rozhodčí Sýkora ukazuje 2 minuty za podražení a postiženým bude pětka z týmu Nordstars, což je Oliver Patočka. Tady už se díváme na Olivera Patočku, který spořádaně usedl na trestnou lavici. 2 minuty za podražení, jinak Oliver Patočka je civilním hráčem Sparty Praha. Takže Nordstars vedou po 5 minutách 2-0, navíc mají výhodu přesilové hry. Já jenom pro pořádek dodám, že tato věková kategorie hraje přesilovku na 1 minutu, vzhledem k tomu, že hrají na 2x15 minut, tak i přesilovka trvá pouze minutu. Vyšší trest není 5, ale 3 minuty, kdyby náhodou na něj došlo. No a Nordstar budou mít možnost vybojovat útočné vazování, protože Czech Stars Hockey Academy se provinilo zakázaným uvolněním. My se díváme na 14. v dresu Nordstar, což byl Vojtěch Čihař. Teď už je vše připraveno k tomu, aby se hodilo po pravici gólmana Adama Ebenstreita. Nordstar úspěšný, takže i při vlastním oslabení se snaží držet puk v útočném pásmu, aby nehrozilo bezprostřední nebezpečí jejich brance. Dobře pracuje s osmičkou Jan Peroutka. Peroutka je teď na ledě spolu s Adamem Titlbachem a dobře se tyto dvojici dařilo držet útočné pásmo, až teď dostali hráči Czech Stars Hockey Academy puk vlastně do středního pásma, ale zase na druhou stranu už upaluje s pukem Peroutka. Ještě nahrá na Titlbacha, Titlbach klička. Dobrá střela, dostal se dokonce i ke střele. Ale Ebenstreit potvrdil kvalitní postřeh. V tuto chvíli už Nordstars 5, takže se hraje 5-5. V době, kdy nám začala 7. minuta utkání. Přihrávka Titlbacha z pozabranky nenašla nikoho ze spolupráčů, ale stále ještě Nordstars se drží v útočném pásmu. Peroutka tam bojuje, ale už ho tam žemlička.
vyváží puk až do útočného pásma, ale tam oni přichází, takže 2 na 2. Je tam Titlbach s Peroutkou proti dvojici obránců. Titlbach to vzal na sebe, střílel, ale Emstreit vyrazil svou vyrážičkou. Ještě Titlbach, přihrávka před branku, ale tam nikdo nezachytil. Lukáš Tuma posílá puk do rohu kluziště na svého spoluhráče, ale stále ještě není z pohledu Czech Stars Hockey Academy vše zažehnáno, protože Titlbach se dostal k další střele, která byla tentokrát nepřesná, no ale North Stars měl teďko přece jenom nějaké šance na snížení, byť k němu ještě nedošlo, takže CSH vede stále 2-0. Teďko individuální, pěkná individuální akce s číslem 22. To byl opět Lukáš Tuma. Tak se na to podíváme ještě jednou. Tady to uvidíte. Na modré se dostal z 22. puku Lukáš Tuma, vystřelil. No, ještě jednou Tumova střela, tyč je umístěná. Gólman Tomáš Tarant na ní nedosáhl a končí si 7. minutě, vede Czech Stars Hockey z Akademie 3-0. No a já se přiznám, že tohle je teda opravdu ale hodně, hodně nečekaný úvod. Kdy po 7 minutách byl stav utkání 3-0, no tak to asi nečekal ani největší optimista z řad Czech Stars Hockey Academy. Nicméně je to tak, ale pořád ještě je samozřejmě hodně času. Ještě 23 minut do konce tohoto utkání a chlapci z této lavičky North Stars budou mít ještě dost času na to, aby s tím výsledkem něco udělali, ale budou se muset snažit, protože útoky Czech Stars Hockey Academy jsou zatím docela smrtící. Tak bych řekl, že z minima vytěžili maximum hráči v červeném. Teď jejich další útočné snažení. Kadlec se tam snažil ze 16. proniknout do útočného pásma, nepodařilo se mu. Takže na druhou stranu už v zeleném míří z 11. Marek Peroutka, ale i on přišel o puk. Teď dojíždí zpětkou bránce Oliver Patočka. Se tam dojel ten puk. Teď ho bude moc z 10. tam posunuje víc Zahejský kupředu. Zahejský postupuje sám z pravé strany. Se dostal přes jednoho hráče. Kdo tam dalšího tam clonil. Ale stále ještě Zahejský tam držel puk. Teď přihrávka na obránce vydařená. Z 8. je to Jan Peroutka. Přihrávka Titlbach. Dobrá střela, ale výborný Emstreit v obránce CSH. Ještě se tam drží Sochor na puku. A opět Adam Emstreit. Tady se díváme na Golmana toho času. Golmana CSH v civilu, jako jsem říkal, Meteoru Třemošná. Tady vidíme ještě jednou tu Titlbachovou střelu a výborný postřeh, který osvědčil Adam Emstreit. Titlbach nezamířil vůbec špatně. Střílel na vyrážečku k tyči, ale Emstreit byl připraven. Bude v útočném pásmu týmu North Stars. To Peroutka, který se vybojoval ten puk. Ještě je tam Titlbach. Přihrávka na Sokora, Sokor zablokovaný, Saša Skuratov se mu tam vrhl do té střely, takže chlapci v červeném, s 21. pospíšil, ale ten už je bez puku, takže může v rámci Slovanu Louny Jan Kladivo založit další útočnou akci, ale puk se nedostal příliš daleko, stále se trvává v obraném pásmu týmu Czech Stars Hockey Academy. Teďko výborná klička Titlbacha, který tam obelstil obránce Marcína, dostal puk do útočného pásma. Sochor se ho ještě snaží rozehrát před branku, kde byl Peroutka, konkrétně Jan Peroutka, protože North Stars má ve výběru 2 Peroutky. Je to Jan Peroutka a potom číslem 11 ještě Marek Peroutka. Jako další šance North Staru. Pospíšil se, pokusí aspoň dělit, ale nepodařilo se mu. Obránce zachytil na modré tempo, vrací ho před bránu, ale ten se tam nedostal. Ještě Sokor s Titlbachem se budou snažit ohrozit branku CSH. Neúspěšně v tuto chvíli se puk dostává do středního pásma, kde obránce Kladivo se pokusí opět založit další útočnou akci. Daří se mu. Stále Kladivo po levé straně. Přihrávka na Sokora. Sokor se dostává k puku. Opět Emstreit a jeho dobrý postřeh, ale ještě šance North Staru trvá. Tam je Sokor. Tak tam ještě byl ve velké šance s 8. To byl Jan Peroutka, nejsem si jistý, jestli to bylo břevno, nebo jestli ten puk jenom poskakoval, tak vlastně po brankové čáře. Nicméně North Stars měli teď velikou šanci snížit. Uvidíme, jestli nám to režie nabídne ještě jednou určitě, tady takto, tady se na to můžeme podívat.
To byl Sochor. Málem vlastní gol, tyčka. No a já si myslím, že to byly dokonce dvě tyčky. Ano, jedna tyčka. Ano, druhá. Tak nejdřív jeden z obránců. Tam srazil puk Emonštrajtovi na tyčku. A ještě z té dorážky nastřelil s osmičkou Jan Peroutka druhou tyčku. Takže dvě tyče týmu North Stars během několika málo vteřin. Nicméně v době, kdy běží 11. minuta utkání, skóre je stále velmi příznivě nakloněno týmu Czech Stars Hockey Academy, který vede 3-0. A chlapci v červeném jsou také při puku. Rozehrávka dole na levou stranu, kde je Richard Žemlička. Ale Žemlička nespracoval ten puk. Je tam urputný boj v rohu, kluziště se tam díváme. Czech Stars se snaží udržet útočné pásmo, což se daří. 28. tam napřáhl Marton a dobře tam blokoval Titelbach. Ten si dobrý základ připisuje i Tomáš Tarant. No a Titelbach postupuje 1-1. Volil střelu přes obránce, ale nepřesnou. Ale tenhle ten malý šikovný hráč Adam Titelbach, jinak civilu hráč HC Litvínov, hodně pomáhá tady na tomto turnaji. Výběru North Stars, teďko pozor, North Stars tam měli problémy s tou rozehrávkou, která se úplně nevydařila podle předpokladů. Teď už to vypadá, že už bude všechno v pořádku a dopředu se dere s dvojkou David Stanko. Ale to byla velice nepřesná přihrávka. Ještě Titelbach, který stále zůstává na hřišti. Titelbach to zkusí sám, ale jeho backhand byl hodně nepřesný. Takže hráči CSH budou moc vyhodit, ale nevyhodili. Sochor, kombinace s Titelbachem. Výborně, Emonštrajt. Ono to bylo spíš o tom, že Titelbach neposlal tak úplně dokonalou umístěnou střelu. On chtěl zřejmě mezi betony, ale přece jenom vnitřkem betonu Emonštrajt ještě dostal ten puk zpátky do hry. Teď už zase předpostupuje Czech Stars Hockey Academy. A už přišli chlapci v červeném okup. Zase ho získávají, on ho ještě udržel. A teď šance Norstáru, ale on velice dobře zachytil tu rozehrávku, která směřovala na Adama Titelbacha, který takřka nestřídá. Až teď odchází Titelbach střídat. Už tady vyjel za tím pukem, takže se nebude pískat zakázané uvolnění. A CSH postupuje spod za vlastní branky. Teď je tam Jon ze 13, ale nepodařilo se mu dobře zpracovat puk. Ještě se tam, myslím, že to je Saša Skuratov, který se tam dal za pukem, ale jeden z obránců zeleným jenom měl blíže a odpálil ho až do obraného pásma CSH. Ze sítkou víc Zahejský se tam dobře vrátil teďko. Pomoci svým obráncům stále ještě Zahejský, který už pronikl i s pukem přes dva hráče CSH. Teď to možná vypadalo jako drobný háček, ale vylučovat se nebude. To boj o útočné pásmo z pohledu CSH, z pohledu North Stars. A to bylo jenom nahození od 11. Marka Peroutky. Puku se tam dostal ze 13. Jon, který se snažil vyvést, ale nepodařilo se mu to. Takže opět hráči v zeleném a další nepřesná rozehrávka. Pospíšil, našel Skuratova. Teď je to 2-2, pospíšil se Skuratovem, Skuratov střílí. No, zase to byl golman Tarant, který si nebyl úplně jistý. On ten puk sice zachytil, ale nemělo pevně držení, takže se tam ještě chlapci červeném pokusili dorážku, která nevyšla. To už byl znova Titelbach, který už je po vystřídání ze zpátky na ledové ploše a vytáhl další útočné akci zelených a už se tak děje. Zatím postupuje sám Adam Titelbach, má proti sobě hned 40 hráčů. To nemohlo dobře dopadnout, také nedopadlo. Puk vyvezl s 28. obránce Adam Marton. Jinak Adam Marton je spoluhráč Adama Emonštrajta z Meteoru Třemošná. Titelbach, opět tento litvínovský forward, sám to zkouší, ale znova narazil na zeď v červeném. Takže další útok bude zakládat obránce Čihář, ale ten přišel o puk. Žemlička z levé strany. Richard Žemlička, jinak samozřejmě je to syn bývalého výborného
útočníka Sparty Praha Richarda Žemečky, který se také tady v Mostě na tomto turnaji objevil, přišel se podívat na, samozřejmě na svého syna i na celý výběr CSHA. Tím zase Lukáš Tůma. Vypadalo možná na podražení, ale ani tentokrát se nebude pískat. Ještě jednou, co na Davide opakovaný záběr, byla ta střela. Roman Tarant neudržel ten puk, nebyl si jistý, kde Ováno měl pod betónem, ale ještě jeden z hráčů červeném se ho snažil vyšťouhnout, nepodařilo se mu. Čímž vlastně výběr Nordstaru zůstal ušetřen od další branky. Mezitím už se nám první poločas nachýlil, už blíží poslední vteřinky, máte možnost sledovat na svém monitoru a v tuto chvíli nám první poločas končí. Czech Stars Hokej Akademie vede po prvním poločase 1-0, když v páté minutě otevřel skóre utkání. Jaroslav Pospíšil, ještě v téže minutě přidal druhou branku výběru Czech Stars Hokej Akademie Jakub Bion a v sedmé minutě přidal třetí branku Lukáš Tůma. Tady na Mosteckém zimním stadionu bude v tuto chvíli krátká přestávka, jakmile bude vše znovu připraveno na zahájení druhého poločasu, tak se vám opět přihlásím do té doby na slyšení. Máme tady trenéra North Stars. Přibližte nám trošku tým, odkud je složen, z dětí, z kterých týmů? Tým je složen z hráčů Mostu, Litvínova a Loun. A vy jste tady, pokud se nepletu, poprvé na turnaji a rovnou ve finále. Jak se vám podařilo vůbec se skládat ten tým, aby se to zvládlo takovýmhle způsobem zvládnout, protože bodujete zatím úplně skvěle? Tak my objíždíme normálně svazový soutěže tady po kraji a tak, jak jezdíme, tak sledujeme určitě ty hráče. A podle toho si tak nějak vybíráme, takže je známe a vybíráme si ty hráče do toho týmu tak, aby nám tam pasovali a aby ten tým byl tvořený těma hráčema, co požadujeme a ty výkony, co po nich chceme, aby splňovali. Kolik máte dětí v týmu? 15 hráčů, jednoho brankáře. A ty kluby jsou zastoupeny zhruba jak? Já bych řekl, že tak poměrně stejně přibližně. Nejvíc je tady hráčů Mostu. 6 hráčů Mostu, no. A jsou to všechno tato věková kategorie? Máme ročník 2006 a 5 hráčů 2007, takže ty můžou hrát ještě příští rok tuhle soutěž. Počítám, že jak dlouho funguje tým? Přibližte trošku historii toho týmu. Helejte, tohle je první zápas tohoto týmu, nebo první turnaj tohoto týmu. Takže relativně krátká historie, ale už takhle úspěšná. To je velice dobrý. Moc krát děkuju. Děkuju. Díky moc. Easter Cup 2016. Easter Cup 2016. Takže jsme zpátky na zimním stadionu v Mostě, kde nám před malinkou chviličkou začal druhý poločas finálového utkání Easter Cupu 2016, věkové kategorie 2006-2007. Hned na úvod jste tam viděli šanci týmu CSHA. Tady se na ní podíváme ještě jednou, myslím, že to bylo s 22.
Lukáš Tuma, který tam potom zůstal ležet na ledě. Lukáš Tuma stále ještě, zřejmě tam dostal bolestivý hokejkou, byl nějakým způsobem zatažen, tady už vidíme, jak mu rozhodčí pomáhá na nohy, takže to bylo vlastně hned v prvních vteřinách velká šance a Lukáš Tuma vypadá to, že bude v pořádku. Je to tak, jinak Lukáš Tuma je hráčem Draků Bylina, to je jeho mateřský oddíl. Vypadá to, že bude v pořádku, že to půjde. Teď si na chviličku odpočine na střídačce a bude připraven opět na další střídání své útočné řady. Protože vazovat se bude na útočné modré týmu CSHA, který vede po prvním poločase 3-0. A je znova v útoku, je to ze 13. Jon, už se tam zbavil obránce kladiva, Jon střílí, nepřesná střela. Taran se tam natahoval po tom puku, ale ten mířil mimo. Teď už na druhé straně zase Titlbach. Titlbach to zkusil sám, ale ta střela neprošla. Ještě se tam pokusil, ale nepřesně pálit od modré Samuel Otruba, obránce HC Litvínov. Pořád ještě zelený v útočném pásmu Titlbach. Musí rychle za pukem Otruba, aby nevznikly problémy chlapcům zeleném. Je tam Vojtěch Čihař, který se tam posouval dopředu. Nahrál tam Titlbachovi, Titlbach se zbavil jednoho obránce. Ještě šance trvá kladivo, jeho střela nepřesná. CZH se pokouší vyhodit, ale kladivo opět tempu zastavil a vrací ho zpátky směrem na Ebenstreitovou branku. Tak teď se možná chlapcům červeném podaří vyhodit, ale ani teď ne. Teď to bylo zase pro změnu David Stanko, který udržel puk v útočném pásmu pro North Stars. Kladivo znova vrací puk za branku CSHA, kde se snažil ho vybojovat Adam Titlbach, ale neuspěl. Ale stále ještě se hraje už dobrou minutu v útočném pásmu týmu North Stars. No, teď to vypadá, že se bude vylučovat. Vidím sníženou pravici rozhodčího Sichory a myslím, že to bude s 12. obránce Jan Kladivo a že by to mělo být podražení. V tuto chvíli už se píská. Je to tak, podražení a je to s 12. Tady uvidíme ještě jednou, ano, klasické. Kladivo tam nechal hokejku pod bruslí útočícího hráče a dostává po zásluze jednominutový trest. Tady už usedá s číslem 12 Jan Kladivo, hráč Slovanu Louny. No a Czech Stars Hockey z Academy bude mít k dispozici přesilovou hru v době, kdy nám běží 3. minuta druhého poločasu, nebo pokud chcete, tak také 18. minuta utkání. Červení vybojovali boli, tam se snažil vystřelit s 28 od modré Adam Marton. Bylo spíš jenom takové nahození, ale ještě střela Tuma, který už je v pořádku, střílel. Marton znova bude vracet pod branku, ale neprostřelil hradbou zeleném. Ale stále ještě chlapci v červených dresech drží útočné pásmo. Z 19. tam velice dobře zabojoval Vojtěch Fogeltanz. Což je zase hráč Příbrami. Vidíte, že opravdu výběr CSH je různorodý, je ze všech možných koutů Čech. Teď se podařilo borcům z Norsáru dostat puk do bezpečí až za branku CSH výběru, takže chlapci v červené museli spoza vlastní branky. Takže tam sprinterský souboj opuk, který vyhrává Daniel Břenda. No ale pozor, ten opuk zápětí přišel a dobrá šance. Tam střílel z 21. to byl, jestli se nepletu, tak to je Jaroslav Pospíšil, ale trefil přímo náruč golmana Tomáše Taranta, takže se pokračuje za stavu 3-0, ale CSHA, přestože už nehraje přesilovku, tak ještě drží útočné pásmo, ještě Pospíšil. Bude to opakovaná střela, backendový pokus, ale tam už opuk připravil s osmičkou Jan Peroutka, ale ten vyráží dopředu společně s Lukášem Sochorem, ale Sochor přišel opuk. Takže zase na druhé straně to byl obránce Marcin, který se pokusil vyvést puk. Ještě Pospíšil, drží zuby nechty puk na modré čáře, ale to už se nepodařilo. Teďko možnost pro Marka Peroutku. Peroutka postupuje sám a je to faul. A uvidíme, jestli se ho nebude nakonec penalta. Ano, je to tak.
rozhodčí Sýkora spažil, tady to uvidíme ještě jednou, jak tam Peroutka unikal a jeden z borců CSH mu tam padl pod nohy, podrazil Peroutku a je to samozřejmě naprosto oprávněně. Rozhodčí Sýkora píská trestné střílení proti týmu CSH. Ještě s osmičkou Jan Peroutka vlastně zaplul po tom faulu až do branky. Právě on by to měl být, kdo pojede to trestné střílení, pokud teda nebude nějakým způsobem zraněný, to by mohl jet náhradní hráč, ale jinak samozřejmě musí jet postižený střelec, který je v tuto chvíli Jan Peroutka. No a vypadá to, že Jan Peroutka přece jenom tu penaltu nepojede, že tam je nějaké drobné zranění, takže bude to s 15. Lukáš Suchor, který už se rozjíždí. Evelyn Štrajk pověl. Suchor zkouší backendovou kličku a je to 1-3. Vše ve 20. minutě utkání snižuje Lukáš Suchor z trestného střílení na 1-3. Tady ještě jednou jste viděli ten faul na Peroutku. Na tuto chvíli tedy 3-1. Lukáš Suchor, což je nejproduktivnější hráč zase týmu North Stars. On měl před tímto utkáním na svém kontě 9 bodů, tohle je jeho 10. Byla to jeho 7. branka, má k tomu ještě 3 asistence. No a utkání do jehož konce nám chybí vlastně ještě 11 minut bez 3 sekund, tak ještě může získat trošku na dramatičnosti, protože North Stars se podařilo snížit na 3-1, no a přece jenom už je to z jejich pohledu trošku veselější. Navíc ještě Adam Titlbach se okamžitě snažil s pukem probít až před brankáři Emu Štalita, což se mu nevydařilo, ale stále tam velice dobře bojuje o puk. Ještě Zelení drží útočné pásmo. Ve sedmičku tam byl Samuel Otruba, který udržel ten puk v útočném pásmu. Titlbachova střela, Emu Štrajt velice dobře reflexivně zareagoval ramenem. Ten puk padl na led, ale Emu Štrajt okamžitě za ním a přikryl ho. Tady to vidíme ještě jednou, Titlbachova střela z kruhu. Evan Štrajc sice neudržel ten puk a okamžitě šel za ním zpátky na led a zavčas ho stačil přikrýt. Tady vidíme, jak se nám chystá Bulin, na kterou se chystá s 11. Zvíděl North Stars Marek Peroutka a proti němu je tam zastupujícího týmu číslem 17 Tomáš Jelen. Tomáš Jelen jinak je hráč Energie Karlovy Vary. To je jeho civilní klub. Tak tuto chvíli už rozhodčí vozá připravený, s pukem už je vhozeno. Peroutka úspěšnější, střela z otočky, jímž autorem byl s trojkou Matěj Kalvoda. Stále ještě North Stars drží útočné pásmo. Za malou chvilku se nám rozběhne poslední desetiminutovka. North Stars mají stále dvě branky manko, ale teďko šance. Tam byla zblokovaná střela Marka Peroutky. Číslem 11, ale stále ještě to jsou North Stars, který drží útočné pásmo. Platí to i po tomto pokusu o vyhození. Tak to vypadá, že až teď se ten puk dostane minimálně do středního pásma. Už se tak děje. Pomohl mu tam obránce Mráz. Dokonce už se dostal zásluhu útočníka Zbudila až do útočného pásma. Tam ale Zbudil o puk přišel, takže zase rychle chlapci v zeleném, ale chyba. Jelen zachytil tu nepřesnou rozehrávku North Staru. Ale ani CSH nic nedokázalo vymyslet. Takže teďko přečíslení 3-2, dokonce bych řekl 4-2, ale to byla střela z velké dálky, se pokusil Oliver Patočka vystřelit. Evan Štrajt neměl s tím pukem sebe menší problémy, pohodlně ho stlumil, ale stále ještě trvá šance North Stálu. Byl Peroutka ještě, tam byla dorážka. Jeden z borců se tam dostal k dorážce, myslím, že to byl Oliver Patočka. Ne, tak to nebyla pětka, to byla devítka, to byl Jonáš Bednařík, který se tam dostal ještě k dorážce, ale nebyl úspěšný. No a teď už se snad chlapcům z CSHA podaří vyhodit puk, aspoň do středního pásmu se tak daří, ale tam se velice rychle chopil zase Jan Peroutka, ale přes tři hráče CSHA to nešlo kapitánovi North Stars prosadit se. Na druhou stranu už rychle míří Jon s pukem, ale zase to byl Peroutka, který ho zastavil. Teď to bude obránce Daniel Prokeš, který se pokusí rozehrát. Stále Prokeš na puku.
rozehrávka. Po pravé straně Sochor se jde dopředu, snažil se najít na středu jednoho ze spoluhráčů, to je Peroutka, který tam proskočil. A nakonec tam byl zbaven puku. Ještě Sochor se tam snaží o dorážku. Teď je tam taková strkanice před brankou CSA. Tam jeden z hráčů CSA se tam rozhorlil na Sochora, který se tam snažil dorážet na jeho brankaře. A na to, jak víme, jsou všichni hokejisté citliví, když někdo obtěžuje jejich brankaře. Nemají to rádi. Nemá rád žádný hokejista. Zování v každém případě v útočném pásmu týmu North Stars. Titlbach byl úspěšný, rozehrál tam na Víta Zahejského, který ještě stále drží puk. A ten tam byl souboj s Pospíšilem a oba padli na led. Ještě kladivo udržel puk, ale neudržel svůj hou, kterou se ale rychle sebral a opět poslal puk před branku CSHA. Teď má možnost Pospíšil dostat puk do středního pásma. Už se mu daří s pukem vybrostit do středního pásma. Ale nepřesná rozehrávka, takže na druhou stranu zase velice rychle míří Samuel Otruba. Už tam přišla hned. Samozřejmě přidávka na koho jiného než na Adama Titlbacha, který okamžitě se snažil z první střílet, ale Ebenstreit připravený, ale ještě Titlbach a znovu Ebenstreit, tak Adam Titlbach ten opravdu střílí jako Overdonu, to byla velká posila pro tým North Stars, tady uvidíme zřejmě tu Titlbachovou šanci ještě jednou, Titlbach si vybrusil s pukem vlastně spoza branky CSHA, zbavil se tam jednoho z obránců, dobře vystřelil, ale velice dobře postavený Adam Ebenstreit, který nedopustil, aby puk skončil za jeho zády a i jeho zásluhou je tedy, že tým CSHA vede 7,5 minuty před koncem tohoto zápasu stále o dvě branky 3-1. Teď chlapci v červeném vytlačili North Stars až do středního pásma, ale North Stars už znova jsou zpátky v útočném pásmu, teď ho tam drží ze čtyřku, to byl Jan Zikmund, který tam nahodil za branku CSH, ale tam nebyl nikdo jeho spoluhráčů, takže puk zase velice rychle putuje do středního pásma a Richard Žemlička se snaží sám proti dvojici zelené. Takhle Žemlička se dostali k zakončení, tak to byla nebezpečná střela v podání Richarda Žemličky, backendová, která se jenom tak lehce možná otřela o pravou tyč Tarantovy branky. V každém případě branka z toho nebyla, stále tedy 3-1 pro CSH, ale teď už mohlo být, já bych řekl, skoro rozhodnuto, kdyby se podařilo Žemličku vystřelit čtvrtou branku, tak to už by měli chlapci z North Staru velice složité, což se ale nepodařilo, takže stále ještě North Stars takzvaně žije a je to opět jeden z jejich nejaktivnějších hráčů s osmičkou Honza Peroutka, který už tam proniká přes druhého hráče CSH, snaží se nahrávat přes branku, ale obránce Marton tam zachytil ten puk a vrací ho na Jona. Leonovi zase zabránil Daniel Prokeš tomu, aby vyhodil ten puk. Takže stále ještě nedostali červený puk ze svého obraného pásma. Teď se znova pokusí obránce Marton po mantinelu vyhodit. Ani teď to nevypadá úspěšně. Opět tam dobře zasáhl obránce Prokeš. A i po druhé, ta Prokeš teď velice dobře blokuje ty puky, které mířily ven z útočného pásma North Staru. Tak obránci Prokešovi se velmi dobře dařilo držet puk v útočném pásmu. Teď je to Prokeš, který zakládá útočnou akci a dostal puk jenom do středního pásma. Takže opět zelení spoza vlastní branky. Myslím, že to je s dvojkou David Stanko, který se tam pokusil založit tu útočnou akci, ale nebyl úspěšný. Takže sledujeme boj v rohu u mantinelu. Až teď můžou zelení dopředu a je to opět Adam Titlbach ze 16, ale průnik přes dva tentokrát nevyšel, zastavilo hned první bránící hráč, kterým byl s pětkou Jan Marcín, jinak také obránce pražské Sparty. Takže chlapci v zeleném znova. V tuto chvíli se nám rozběhla poslední pětiminutovka a stále CSHA vede o dvě branky 3-1. Marcín rozehrává tam. To byla dobrá rozehrávka na Jona, Jon posunuje půl dopředu a tam už míří, myslím, že to je Tuma z 22, Žemlička, jeho střela, Žemlička se pokusil mezi betony brankáře Tarantále. Tarant tady se dobře sklapl ty betony a dostal puk pod kontrolu, tady to vidíme ještě jednou. Ano, teď přijde ta přidávka na Richarda Žemličku, Žemlička střílel, byl to pokus trefit mezi betony, Tuma to byl, který velice dobře našel Žemličku, Žemlička pohotově vystřelil, ale neméně kvalitní zákrok golmana Davida
pardon, Tomáše Taranta ze Slovan Louny. No a vypadá to, že tady, že budeme mít, ano, je to tak, výběr North Star si vyžádal oddechový čas. Trenérská dvojce bratří Peroutků, jenom Honza Peroutka a jeho bratr Milan. Tady se díváme, ten zády k nám, to je Jan Peroutka, čelem stojí vzadu Milan Peroutka. No ale myslím, že to bylo spíš jenom proto, aby si chlapci trošku odpočinuli. Nevidím tam ani nějaké zásadní udílení pokynů. Teď přece jenom Honza ukazuje, kdo že půjde na led. Kdo tam aktuálně zasáhne. Přece jenom dokonce utkání ještě více než 4,5 minuty. To je relativně hodně na to, aby vlastně North Stars dostal utkání alespoň na penalty, aby teda se mu podařilo vyrovnat na 3-3. V případě nerozhodného výsledku se neprodlužuje, ale rovnou by se jeli penalty, no ale k tomu máme zatím ještě daleko. Takže bude mezi Marka Peroutku a Lukáše Tůmu. Tůmas z výběru CZH byl úspěšnější, pokusil se jeho střelu, ale ta byla zablokována, nedostala se k Tarantovo brance. Ale stále ještě CZH drží útočné pásmo, je to konkrétně pořád Žemlička. Žemlička tam hledá, na obránce posílá. Ještě Žemlička se tam dostává puku. To bylo nahození od obránce a Žemlička se pokoušel dorazit to nahození na branku Nordstaru, které bylo dílem obránce Filipa Ondruše, což je vlastně hráč východočeského Hradce Králové. Mule, na kterou se staví Jelen z týmu CSHH a jeho protižke bude, jestli se nemýlím, Jan Zikmund. Zikmund úspěšnější, ale CSHH stále ještě drží útočné pásmo. Jelenovi se tam dobře podařilo zablokovat tu přidávku. Až teď se North Star dostává do útoku. Je to ze čtyřkou Zikmund. Zikmund to zkouší sám. Pokusil se obejít obránce a vystřelit, ale Ebenstreit je velice dobře připraven. Teď možnost přečíslení na druhé straně, ale to by musel Karles naložit s tím pukem lépe, nechalo za sebou a hráči North Staru se pohodlně stačili vrátit. Takže znova ze středního pásma. CZH ale opět přichází o puk, takže ze 14 může postupovat Vojtěch Čihař dopředu. Ale ani Čihařovi se nedaří držet ten puk v útočném pásmu, ještě je tam Marek Peroutka. Spolupráce se Sochorem, Peroutka tam stále tvrdě bojuje s jedním hráčů CSH, no to s desítkou, Martin Záhorec, hráč Raku Bylina, který se mu tam postavil do cesty. Ale pozor, možná Sochorova střela rána, ale opět velice dobrý a pozorný Adam Ebenstreit, který je skutečnou oporou v tomto finálovém utkání. Dostal jednu branku, ale za to určitě nemohl. Bylo to stresné ostřílení, kdy ho překonal právě autor této poslední střely Lukáš Sochor. Jinak je Ebenstreit 100% dnes v brance výběru CSHH. Necelé 3 minuty do konce tohoto zápasu, stále 2 branky k dobru má výběr trenéra Tomáše Hadravy, neboli CSHA, ale u puku jsou zelení. Pokus o nahození do středního pásma tak úplně nevyšel, do toho obránce kladivo. Myslím, že z 21 pospíšil, tam dokázal nahodit na Tarantovu branku a Tarant raději ten puk přikryl, nechtěl ho rozehrávat, podržel ho pod svou lapačkou a to znamená, že 2,5 minuty před koncem budeme vhazovat po levici golmana North Stars, kterým je Tomáš Tarant, jsem říkal, je to golman Slovan Louny. Ještě CSH tam na poslední chvilku střídá, ten Hadrava tam udílí nějaké pokyny ještě. Taky už je vše připraveno. Ze strany CSH je tam Lukáš Tůma. Protižkem na Bulimu bude Daniel Břenda. Tak ještě nějaké dohadování. Přiznám si, že ty dny... North Stars tam byli ve čtyřech, ano. Proto se nemohlo hrát. Tak ještě narychlo tam ze střídačky musel přijet Jan Zikmund. V tuto chvíli už hozeno mezi Břendu a Tůmu. Tůma úspěšnější. Střela od modré. To bylo obránce Marcín, to bylo spíš jenom takové nahození, které nedošlo až k Tarantovo obránce. Se opět dostává z levé strany k mantinelu. Tam stále Lukáš Tůma, který se dobře pracuje, sbírá čas. Chlapci v červené nemají kam spěchat, mají dvě branky k dobru, takže se nemusí nikam hnát. Další nahození.
myslím, že to byl s 23. opět Filip Ondruš, který tam nahazoval ten puk, ano. Teď mají možnost zelení dopředu, Ondruš tam vyjel na toho útočníka, kterým byl víc zahysky a podařilo se mu ho zastavit. No tak teď už by pomalu měli zelení se dostávat do tlaku, ale zatím to nevypadá, protože puk mají pod kontrolou červení nebo CSHA, konkrétně Richard Žemlička. A Žemlička už zbaven puku, ale stále ještě se nevzdává, bojuje tam velice dobře v rohu proti Danielovi Stankovi, ale ten proti němu ten puk držel, takže už North Stars po pravé straně pokračovali dopředu Lukášem Sochorem. Ještě pokus o střelu z levé strany, který byl neúspěšný, Vojtěch Čihař byl autorem té střely. Byla šance, které jsem dostával, jeden hráčů CSA, ale teď se dobrá obrana North Staru a teďko po pravé straně to Adam Titlbach, který tam jde hnedky proti čtveřicům hráčů CSA. Stále Titlbach už se dostal na mezikruží, vystřelil, velice dobrá střela po ledě od Adama Titlbacha, ale neméně dobrý zákrok Adama Ebenstreita. Já bych řekl, že Adam Ebenstreit je dneska nejlepším hráčem CSHA. Skutečně je to golman na svém místě. Tady to vidíme ještě jednou. Titlbach si vybrusil s pukem až na mezikruží. Velice dobrou střelu po ledě poslal, ale Ebenstreit přesto, že měl před sebou svého spoluhráče z Kuratova, tak zachytil ten puk. Tady se díváme na další oddechový čas a konkrétně tohle je trenér Tomáš Hadrava z výběru CSHA, který tam ještě ukazuje svým svěřencům, jakže mají ten závěr odehrát, aby nehrozilo žádné nebezpečí v brance, potažmo brankářovi Adamu Ebenstreitovi. Radí se i výběr North Stars a Honza Peroutka tam ještě udílí nějaké pokyny. Tady se díváme na Honzu Peroutka, který tam určuje, kdože půjde na led a co mají chlapci hrát. No ale ten čas už se North Stars přece jenom velice, velice rychle krátí, už je tam necelá minuta. Dívám se do branky North Staru, která je prázdná a North Stars je v šesti na ledech, na ledě. Je tam samozřejmě Marek Peroutka na bury, na střelu je tam připraven Adam Titlbach. Peroutka ale nevyhrá tak úplně jednoznačně, ale ještě tam sedmička. Samuel Otruba udržel útočné pásmo, ještě Adam Titlbach, ale nemají ten puk úplně plně pod kontrolou hráči v zeleném. Z 15. to byl Lukáš Sochor, který tam se snažil prohodit ten puk na Titlbacha, to se mu úplně nepodařilo. Teď je Titlbach u puku, zkouší to sám, to vypadalo na faul, bude se vylučovat, je to tak. Půl minutky před koncem, tam bude podražení jednoho z hráčů CSHA. Tady to vidíme ještě jednou, ano, je to tak, zůstala tam hokejka a tím postiženým je s číslem 21 útočník Jaroslav Pospíšil, jinak hráč Draku Bylina. No, žádný z týmů už nemá k dispozici oddechový čas, takže bude se muset rychle hrát. Bude to 6-4, tak uvidíme, jak to bude, jestli z toho přece jenom chlapci v zeleném vytěží, alespoň to snížení na to, že se jim podaří během 30 vteřin vyrovnat, už bych si moc nevsadil, ale alespoň ta jedna snižující branka by ještě přijít mohla. Je tam opět na voli připravený Peroutka, samozřejmě na střelu hnedky za ním tam byl Titlbach, ale velice dobře tam zapracoval CSA Lukáš Tůma, který vyhodil až do obraného pásma týmu North Stars. Poslední 20 vteřin se rozběhlo, North Stars to ještě zkouší Lukáš Sochor sám. Po pravé straně stále Sochor. A neobešel tam obránce Martona, který se mu tam dobře postavil. Ještě obránce Marton. Sám střela na prázdnou branku. Puk sice letí mimo, ale to už jsou poslední 3-2, 1 vteřiny a konec. Ta branka už zřejmě nebude platit. 3-1 nám vítězí výběr CSH. Vidíme, jak se radují chlapci. Já bych řekl, bylo to zasloužené. Přece jenom CSH na mě působili hokejovějším dojmem. Výběr North Stars byl takový zakřiklejší, spoléhal na spíš na 2-3 individuality, zatímco CSHA podali výborný kolektivní výkon. No, teď ještě si budete moct vychutnat vyhlášení nejlepších hráčů utkání a poté proběhne slavnostní zakončení vlastně celého turnaje, bude předávání cen. Nejlepším vážení diváci, já vám pro tuto chvíli poděkuji za pozornost, že jste věnovali našemu přímému internetovému přenosu pozornost. Podívali jste se na to, jak vyvrcholil Easter Cup
v Mostě pro věkovou kategorii 2006-2007. Nejlepším hráčem v týmu CSHA je hráč číslem 22 Lukáš Tuma. Pondělí, no a budete-li chtít, tak opět budeme k dispozici ve čtvrtek, kdy bude vrcholit další finále Easter Cupu. Do té doby se s vámi těším na slyšenou.